Video, na které se právě díváte, jsem střídavě plánoval a odkládal už minimálně dva roky. Jedná se totiž o běh na velmi dlouhou trať, proč si dnes ukážeme kompletní vývoj jednoduššího elektrického zařízení od samotného nápadu až po hotový výrobek. V následujících minutách se tak můžete těšit na samotné vymyšlení a návrh elektrického obvodu, volbu hodnot součástek, otestování na kontaktním poli, návrh plošného spoje, objednání jeho výroby a nakonec osazení, oživení a zabudování do krabice. Jedním z důvodů, proč mi vydání videa tak dlouho trvalo, byla snaha o nalezení obvodu, který bude mít praktické využití, nebude všeobecně známý, takže si budeme moci ukázat jeho proces vymýšlení a zároveň nebude příliš jednoduchý ani příliš složitý. Protože bude elektrický obvod vyráběný v tomto videu pracovat se síťovým napětím, je nezbytnou součástí projektu také jeho zabudování do umělohmotného krytu, který znemožní dotek živých částí. V závěru svého úvodního monologu bych ještě rád zmínil, že jsem se v tomto informacemi už tak dost nahuštěném videu dopustil řady zjednodušení a poprosil tak ty ználežitý z vás o pochopení rozdílu mezi informací úmyslně zjednodušenou a informací chybnou. Také bych vás chtěl pouzbudit, pokud se vám bude zdát proces příliš složitý a členitý, protože už po pár návrzích zvládnete značnou část prezentovaných postupů pouze ve své hlavě. Kapitola 1. Specifikace požadavků na obvod. Po úvodním slově se dostáváme k prvnímu kroku, kterým je formulace požadavků, co má námi navrhovaný obvod umět. Já jsem si dal za cíl vyrobit zařízení, které uživateli umožní volbu mezi dvěma světelnými zdroji pouhým opakovaným zapnutím vypínače. Lidskými slovy tedy rozsvítím poprvé a dočkám si teplo bílého světla. Pokud poté zasnu a hned rozsvítím znova, Změní se barva světla na denní bílou. Na trhu je sice mnoho žárovek či hotových svítidel, která mají tuto funkci integrovanou z výroby, nicméně nenašel jsem žádnou krabičku, kterou by bylo možné přepínat mezi dvojicí externích žárovek. Dostáváme se tedy k převedení verbální formulace požadavků do poněkud techničtější podoby. Mějme tedy dvě žárovky, označme je A a B, dále mějme jediný ovládací prvek, který je vzdálený jednopolový spínač. Teď potřebujeme krabičku, která bude mezi těmito žárovkami přepínat. Když sepnu spínač poprvé a nechám jej sepnutý, chci, aby se rozsvítila žárovka A. Když spínač poté vypnu a ji hned znova sepnu, chci, aby se rozsvítila žárovka B. Po nějaké době od vypnutí se zařízení musí dostat do původního stavu a umožnit opět rozsvícení žárovky A. Zároveň musí být zařízení schopno rozlišit úmyslné vypnutí a zapnutí od náhodného šumu či mikrovýpadku, Vzniklo zajištění ve vypínači či provozem ostatních spotřebičů na stejném okruhu. Kapitola 2. Základní návrh. Dostáváme se k základnímu návrhu elektrického zapojení. Nejvíce se mi osvědčila návrhová metoda, kterou jsem si dovolil nazvat postupné množování černých skřínek. A v tuto chvíli nemluvím o záznamových zařízeních dopravních prostředků, ale o principu celku, do kterého sice nevidíme, ale dokážeme předpovídat, jak se zachová. Obrázek prošel menší grafickou proměnou, ale měl by vám připomínat ten z předchozí kapitoly. To je naše první černá skřínka. A teď bychom si mohli položit otázku, z jakých černých skřínek by se tato černá skřínka mohla skládat, což si můžeme nazvat blokovým schématem. Začneme možná trochu překvapivě od prostřed. Tedy blokem, který vyhodnotí, co se právě se zařízením děje. Jinými slovy nějaký mozek zařízení, kterému se v technickém žargonu říká logika. Ještě neřešíme konkrétní provedení, stačí nám vědomí, že tam blok bude. Výstupní spotřebiče požadují síťové napětí 230 V o výkonu řádově desítek až stovek W. Navíc pracují se střídavým proudem, což nám vše říká, že nemohou být jednoduše ovládány přímo výstupem nějakého slaboproudého vyhodnocovacího obvodu. Proto si do bloku zařízení vnoříme blok výkonového přepínače. Opět ještě neřešíme, jak bude vypadat. Víme však, že do něj musí být zapojen síťový vstup, výstup pro spotřebiče a signální vedení z ovládací logiky. Protože ovládací logické obvody obvykle pracují s malým stejnosměrným napětím a vstupní vodiče nám dodávají síťové napětí střídavé, měli bychom počítat také s napájecím zdrojem, opět další blok. Dále bychom měli počítat s několika ochrannými prvky, které však zatím nebudu kreslit na konkrétní místa, protože ještě neznáme celou koncepci výrobku a nevíme, kde budou nejúčinnější. Kapitola 3. Návrh logiky. Dostáváme se k rozkreslení jednotlivých bloků. Začnu ovládací logiky, protože tam mě napadá nejméně možností, jak to udělat. Pokračovat budu výkonovým spínačem, kde už mě napadají minimálně dvě různá řešení, mezi kterými se rozhodnu podle kompatibility s již navrženou logikou. Návrh smíněvaných tvou bloku mi pomůže v ujasnění, co vlastně chci od napájecího zdroje a tedy i v rozhodnutí, jakou konstrukci použít. Ujasnili jsme si, že řídící obvody budou napájeny malým stejnosměrným napětím a budou dávat signál do výkonového spínače. Na začátek potřebujeme blok, který si zapamatuje předchozí stav zařízení a zároveň ji bude schopen zapomenout. Poté potřebujeme blok, který zapamatovaný stav vyhodnotí a blok, který pošle výsledek do výkonového spínače. K zapamatování předchozího stavu i po výpadku napájení použijeme kondenzátor. Kdybychom jej ale připojili přímo na výstup zdroje, nedocílili bychom v podstatě ničeho. Potřebujeme, aby se nenabyl okamžitě a tím pádem byl odlišen zmínovaný mikrovýpadek od umyslného zásnutí světla. Toho docílíme sériovým zapojením rezistoru, který čas nabíjení prodlouží na předvídatelnou hodnotu. Dále jsme si říkali, že chceme, aby se zařízení po čase nečinnosti vrátilo do výchozího stavu, čehož můžeme docílit naopak k paralelním připojením rezistoru, který zajistí samočinné vybití opět v předvídatelném časovém úseku. Do kondenzátoru se nám nyní uloží energie, kterou však chceme využít k zapamatování předchozího stavu a nikoli k napájení ovládacích obvodů v době výpadku. Proto si do série s kondenzátorem vřadíme diodu, která umožní průchod proudu pouze do kondenzátoru a nikoli zpět do obvodu. Tím jsme si vyřešili paměť předchozího stavu. Když zařízení zapneme poprvé, bude kondenzátor v počátku vybitý a postupně se začne nabíjet. Změňované počáteční vybití můžeme rozpoznat a interpretovat jako první rozsvícení. Pokud ale světlo zhasneme a ji hned rozsvítíme znova, zůstane kondenzátor nabitý, což můžeme prohlásit za druhé zapnutí zařízení. Teď ovšem potřebujeme rozlišit, zda byl kondenzátor nabitý už před zapnutím nebo se nabývá až za provozu. Potřebujeme tedy další paměťový prvek, který si zapamatuje, že byl kondenzátor alespoň chvilku vybitý a zároveň tuto skutečnost zapomene v okamžiku ztráty napájení. Tímto prvkem budí 4 Tomu stačí krátký půl skladného napětí do řídící elektrody gate a zůstane průchozí až do poklesu proudu mezi anodou a katodou. Náš paměťový obvod však funguje obráceně. Tedy při prvním zapnutí se na jeho výstupu objeví krátkodobá nula, která se následně promění na jedničku. To má v zásadě dvě řešení. Mohli bychom jej celý obrátit takzvaně vzhůru nohama a na výstup připojit přímo Tyristor. Já však považuji za přehlednější, když mají jednotlivé prvky obvodu takzvaně společnou zem. To znamená, že jsou alespoň jedním vývodem připojeny na záporný pol zdroje, což následně Především tedy u složitější zapojení umožní ergonomičtější diagnostiku měřícím přístrojem. Proto si nyní signál invertujeme za použití jednoduchého transistorového invertoru, tedy NPN transistoru spínajícího rezistor. Když se nyní na bázi dostane kladné napětí, začne jí procházet kladný prout a transistor spojí výstupní úzel s mínusem. To můžeme interpretovat jako logickou nulu v reakci na vstupní jedničku. V opačném případě se transistor přeruší a přes rezistor se tak na výstup dostane kladné napětí, tedy jednička, v reakci na vstupní nulu. Základ máme hotový a podíváme se na funkci celého obvodu. Při prvním spuštění je kondenzátor vybitý. Na výstupu paměťového bloku máme tedy minus, tedy logickou nulu. NPN transistor se nám neotevře. Takže na výstupu invertoru bude logická jednička. Tyristor na ní zareaguje svým sepnutím. V tuto chvíli už nám může být úplně jedno, že se kondenzátor nabije a transistor otevře, protože tyristor už zůstane zapnutý na základě toho jednoho prvotního pulzu. Když celý obvod na chvilku vypneme, tak proud tyristorem klesne a ten se tak resetuje. Při dalším zapnutí už máme kondenzátor nabitý a tím pádem je transistor otevřený. Tím pádem na řídící elektrodě Thyristoru je trvalý mínus a ten se tak nemůže sepnout jako v předchozím případě. Poskládali jsme si obvod, který nám krásně funguje na papíře s ideálními teoretickými modely součástek. Ovšem v reálném světě by jeho vlastnosti nebyly nijak oslnivé a s největší pravděpodobností by vůbec nečinil to, co po něm žádáme. Pojďme si je tedy nyní upravit pro existenci v reálném světě. NPN transistor není řízený napětím, ale proudem. Proto je připojení jeho báze přímo ke kondenzátoru velmi nešťastné. Za prvé by přechod transistoru omezil jeho nabití na pouhých 0,7 V, za druhé by se i hned po odpojení napájení transistor zavřel, jak by napětí na kondenzátoru jenom trošku kleslo. Proto si sem přidáme rezistor který učení proces vybíjení kondenzátoru výrazně dále trvajícím. V dalším kroku snížíme napětěvou citlivost transistoru použitím diody, abychom se dostali do strmější části křívky vybíjení kondenzátoru. I když se bipolární transistor plně otevře, není ho odpor nulový a na výstupu invertoru se tak nemůžeme spolehnout na dokonale nulové napětí. S ohledem na koncepci zapojení také lze počítat s neúplným otevřením transistoru. Proto zopakujeme stejný trik a posuneme napětivou citlivost tyristoru vložením další diody. Dále si musíme uvědomit, že nám uvnitř tyristoru vzniká nechtěná kapacita mezi anodou a hradlem. Protože budeme používat tyristor velmi malý a citlivý, vložíme si sem ještě malý kondenzátor, abychom jeho reakci zpomalili. Hlavní koncept logiky máme navržený. Teď se ovšem musíme na chvilku odskočit k návrhu výkonového spínače, abychom si ujasnili, jaký od řídící logiky vlastně očekáváme výstup. Zde mě napadají dvě možnosti, buď mechanické relé, nebo spínání dvojicí triaků. Proč jsem se rozhodl pro druhou možnost, vám objasním později. Jde principiálně o výrazně složitější řešení, které má však jednu důležitou výhodu. Zatím si vystačíme s informací, že budou trieky řízeny dvojicí protichudně spínaných obtočlenů. Obtočlen je součástka, ve které svítí infračervená ledka na světlocitlivý prvek, což jej spouští. Vraťme se tedy k dokončení logiky. Z logiky tak potřebuji jeden přímý výstup a jeden výstup invertovaný. Jinými slovy buď zapnu jeden a nebo ten druhý. První mohu ovládat přímo Tyristorem. Zapojíme jej tedy mezi plus a anodu Tyristoru. Poté ale potřebujeme signál invertovat, Rozpínání druhého členu aby svítila druhá žárovka, když bude tristor zavřený. Možná vás napadlo jednoduché a principiálně správné řešení připojit druhou ledku sem proti zemi. My si ale nemůžeme dovolit proudové zatížení tohoto uzlu, protože v roli liče je druhá ledka, kterou bychom tím rozsvítili a tak sepli oba i zároveň. Pro vyhodnocení přítomnosti napětí při minimálním proudovém zatížení uzlu však můžeme použít unipolární transistor. Ten bude spínat letku, druhého optočlenu. Opět jsme docílili teoretického obvodu, který si nyní upřešeme pro použití reálných součástek. Proud do obou ledek musíme omezit, k čemuž použijeme rezistory. Můžeme také omezit nabíjecí proud gateu unipolárního transistoru, abychom neriskovali probliknutí ledky prvního optočlenu. To učiníme použitím dalšího rezistoru. Aby nám poté gate zůstal nabitý, bývá zvykem připojit proti zemi další rezistor. Unipolární transistory bývají náchylné na příliš vysoké napětí na gateu, které by se zde mohlo objevit například v důsledku indukce nebo přiložení hrotu páječky při výrobě. Proto zde ještě umístíme zenerovou diodu, která případné přepětí omezí. Logická část je tímto okamžikem hotová a tak se jdeme pustit do finální podoby výkonového přepínače. Kapitola 4. Návrh výkonového spínače Na pozici řízených spotřebičů už dnes bohužel nemůžeme očekávat jednoduchou rezistivní zátěž v podobě Wolframové žárovky. To se spíše dočkáme spínaného zdroje, který začíná odrušovacím kondenzátorem, usměrněním a pokračuje dalším kondenzátorem. To sebou nese riziko velkého proudového nárazu, pokud bychom zdroj zapli, když se nám zlíbí. Proto jsem se rozhodl nepoužít obyčejný odtočlen ale jeho složitější verzi, která nám dokáže zajistit tzv. spínání v nule a tím i plynulé kondenzátoru uvnitř v připojené zátěže. Pro tento účel mám vyzkoušený obtočlen MOC 3063. Jeho použití jsme si na vrchu snadnili hned v dvou bodech. Za prvé nemusíme přidávat obvod pro omezení nárazových proudů a za druhé si můžeme najít jeho katalogový list, který nám prozradí, jak je zapojit a my tak nebudeme muset vymýšlet celý spínač že bude letka spínaná přes odpor, jsme sice věděli, ale teď se dovídáme informaci o požadovaném proudu, což nám umožní jeho přesný výpočet. Potom nám tady poradili hodnoty rezistorů mezi triakem a obtočlenem a konkrétní propojení s triakem. Poslední věc, kterou nám tady radí, je použití RC článku mezi sílové elektrody triaku, což prý není vždy nutné, ale dokážeme tak utlumit nechtěné překmity. Kapitola 5. Volba hodnot součástek tuto chvíli máme vymýšleno vše, kromě napájecího zdroje a ochran. Abychom však mohli navrhnout zdroj, musíme vědět, co vlastně chceme napájet, a tedy jaké jsou požadavky pro jeho výstupní napětí a výkon. Tato část bude asi nejvíce zjednodušená, přeci jen nenavrhujeme žádný rezonanční obvod ani zesilovač s přesně vyváženými pracovními body, ale pouze automatický přepínač. Proto si dovolím hodnoty některých součástek, píše napasovat na své zásoby, než nežli spočítat, a v jiných místech použiju internetové kalkulačky. Odpíchneme se od optočlenu. Zde víme, jakého budou typu. Z katalogového listu známe hodnoty rezistoru na straně triaku a požadovaný proud letkou. Můžeme tedy spočítat hodnoty odporu tak, aby přes ledku procházelo právě 5 mA. Napětí pro ovládací logiku si určíme nějaké z běžně používaných hodnot, například 12 V, pro které se nám vše bude dobře navrhovat. Infračervená letka obtočlenu na sobě má úbytek okolo 1,3 V při požadovaném proudu 5 mA. Unipolární tranzistor v jedné větvi na sobě bude mít v otevřeném stavu úbytek téměř nulový a tranzistor ve druhé větvi bude mít úbytek okolo 1,4 V. Na tohle odporu tedy požadujeme úbytek 12 minus 1,3 V, což je 10,7 V a podle Ohmova zákona je odpor roven úbytku napětí ku procházejícímu proudu což vychází na 2,14 kΩ. Podíváme se teď na druhou větev. Základem je opět 12 V, opět se 1,3 V, ztratí na lece točvanu a tentokrát se ztratí dalších 1,4 V na přechodu tyristoru. Proto nám na samotný rezistor zbyde pouze 9,3 V. Hodnoty opět dosadíme do ohmova zákona a dojdeme k požadovanému odporu 1860 Ohmů. Vypočtené hodnoty poté upravíme na základě řady. Výběr tyristoru. Pro nalezení konkrétní součástky na základě znalosti některých požadovaných hodnot používám internetový obchod TME. Můj hlavní požadavek na tyristor je, aby se udržel otevřený i při proudu okolo 5 mA, který bude procházet přes ledku obtočlenu. Takový parametr tady ovšem nemáme, proto zkusíme vybrat podle jiných. Preferoval bych určitě provedení SMD, které nám obsadí pouze jednu stranu desky a umožní tak pozdější snažší kreslení. Můžeme pokračovat maximálním souvislým proudem, kde bychom si vystačili s opravdu malou hodnotou. Proto zaškrtneme třeba první čtyři. Výběr se nám značně zúžil, proto přejdeme k nejdůležitějšímu parametru, tedy dostupné na skladě. Teď tady máme tři součástky v pouze SOT23 a jednu v SOT223. Hodnoty tady nejsou nijak zvláště kritické, přeci jen máme ještě většinu součástek neurčených. Proto bych dal přednost rozměrově většímu produktu v pouze SOT223. Ten se nám bude lépe pájet a je menší šance mechanického či tepelného poškození. Pro kontrolu si ještě otevřeme katalogový list, jestli nám svými parametry bude tristor vyhovovat. Zajímá nás parametr IL, což je prout, který musí anodou projít v první chvíli, aby se tristor vůbec sepnul. A poté prout IH, což je minimální trvalý prout, který potřebujeme, aby se tristor udržel otevřený. Vidíme, že IL je 6 mA, což je více, než bychom potřebovali. Teď bychom mohli k ledce obtočlenu připojit paralelně rezistor, abychom si proud ty rezistorem zvýšili a zajistili tak jeho spolehlivé sepnutí. Při opětovném pohledu do katalogového listu obtočlenu se ale zjistil, že 5 mA je ve skutečnosti minimální prout, při kterém výrobce garantuje spolehlivou funkci. Ovšem prout, který by dokázal ledku zničit, přesahuje 50 mA. To pro nás znamená, že můžeme tento odpor zkrouhnout na polovinu, nechat letkou procházet 10 mA a bude nám to spolu fungovat. Dioda se nijak složitě vybírat nemusí, protože je v obvodu pouze k zajištění ubytku napětí. Jejich zatížení bude naprosto minimální, proto neřešíme prout, výkon ani rychlost. Vystačíme si tak se skleněnou hrotovou diodou LL4148. Stejným způsobem zvolíme unipolární tranzistor BSS123, pro spínání druhého optočlenu. Opět neovládám žádný velký výkon ani nepracuji na vysokých mitočtech. Do gateu můžeme použít třeba 22 kΩ a proti zemi 100 kΩ spolu s 15 V zenerkou. Gate má téměř nekonečný odpor a velmi malou kapacitu, takže nám v tomto případě jde spíše o poměr dvojice rezistoru, který určí výsledné napětí na vstupu transistoru. Zvolený poměr nám při napájecí napětí 12 V a po zohlednění úbytku na ledce Zaručí přibližně 8 V na gateu, což bude bohatě stačit. Opakuji, že chceme uzelu tyristoru co nejméně zatížit. Rezistor v invertoru spočítáme tak, aby nám při napájecím napětí, poníženém a úbytek na tyristoru a diodě, poskytlo trochu víc než katalogově požadovaných 200 mA. Z napájecího napětí 12 V si odečteme 0,8 V na přechodu tyristoru a 0,6 V na diodě, abychom zjistili, že potřebujeme udržet zmíněný proud při 10,6 V. Opět dosadíme do Ohmova zákona a zjistíme, že potřebujeme hodnotu nižší než 36 kΩ. Protože je spínací prout tyristoru opravdu malý, mohla by nám jej nechtěně otevřít i parazitní kapacita mezi anodou a gatem. Tento jev můžeme odstranit tak, že si ještě paralelně k přechodu vložíme nějakou malou kapacitu, třeba 10 nF. To bude v praxi vypadat jako pozice pro SMD pouzdro 805, které na desce následně můžeme ale nemusíme osadit v závislosti na spolehlivosti zařízení. A pokud by to i tak dělalo neplechu, můžeme na volnou pozici místo kondenzátoru napájet nějaký větší rezistor a tím přechod ještě více otupit. Transistor bude opět stačit nějaký běžně používaný v SMD pouzdře, například BC817. To časový RC článek už je trochu alchymie. Dal by se vypočítat přes časovou konstantu tau, Ovšem, my jsme si je zatížili velmi nelinárně a proto bude jednoduší jeho experimentální odladění. Když jsme si poskládali hodnoty logické části a výkonového spínače, můžeme říci, jaký proud budou potřebovat. Víme, že obtočleny nebudou v provozu zároveň a pro každý jsme si určili proud 10 mA. Kondenzátor se nám nabíjí přes 2 odpor, což znamená dalších přibližně 5 mA, tedy celkový proud okolo 16 mA přesouváme se k předposlednímu bloku, kterým je napájecí zdroj. Ten si můžeme rozdělit na část snížení napětí a část usměrňovací. Na jeho výstupu totiž potřebujeme malé stejnosměrné napětí, které s ohledem na použitý obvod nemusí být nijak zvláště stabilní. Tady se nám nabízí čtyři možnosti. Mohli bychom použít výkonový rezistor s usměrňovačem, síťový transformátor, spínaný měnič či kapacitní srážeč. Všechna toto řešení mají své výhody a nevýhody. Ve stručnosti můžu říci, že rezistor by byl nejjednodušším a nejspíše nejlevnějším řešením. Většinu energie by však neúčelně přeměnila teplo, které bychom museli odvádět. Také bychom měli výstup zdroje galvanicky spojený s distribuční sítí. Takové řešení by se tedy hodilo jen pro ty nejmenší zátěže. Spínaný měnič je pravý opak a ten by se hodil pro aplikace, kde bychom potřebovali naopak velký výstupní prout v řádu ampéru při malé hmotnosti celého zařízení. Jeho dlouhodobá spolehlivost by ovšem byla přímo uměrná schopnosti konstrukce odvádět teplo. Kombinace transformátorů a usměrňovače by byla naproti tomu nesmrtelné řešení, poskytující galvanické oddělení výstupu, a z důvodu hmotnosti a ceny spíše pro menší proudy. Malé přístrojové transformátory ovšem dávají velmi vysoké napětí na prázdno a po zátěží toto napětí rapidně klesá. Kdo sleduje má videa pravidelně, Tomu je už od začátku jasné, že se rozhodnu pro poslední variantu, tedy kapacitní srážeč. V této souvislosti bývám často terčem kritiky za galvanické spojení systému se sítí. Pravda sice je, že to sebou nese jistá konstrukční omezení a za určitých podmínek to může představovat bezpečnostní riziko. Když se ale nad použitím zamyslíme, nepředstavuje pro nás zmíněvané spojení v tomto kontextu žádný problém. Za prvé nám použité členy zabezpečí galvanické oddělení od triaku my se tak nemusíme bát průchodu nechtěných proudů skrz ovládací logiku. Za druhé, bude celá deska umístěna v umělohmotné krabici, což zabrání riziku nechtěného doteku živé části. Konkrétní kapacitu kondenzátoru můžeme spočítat s použitím kapacitní reaktance a omova zákona, ale jednodušší bude kalkulačka na stránce Danika. Velmi kritickou součástkou u kapacitního srážeče je tento rezistor pro omezení nárazového proudu. Jeho trvalé zatížení bude sice naprosto minimální, ale musíme si uvědomit, že vybitý kondenzátor se chová jako zkrat a když se při zapínání trefíme do vrcholku amplitudy, může se na něm na chvilku objevit napětí až 320 V. Klasický uhlíkový rezistor o hodnotě 100 Ohmů pro trvalý výkon 0,6 W těchto zapnutí vydrží řádově desítky, což byla mimochodem Achillova pata druhé generace mého předřadného softartéru. Začal jsem proto používat sérii dvou rezistorů drátové konstrukce o hodnotě 120 ohmů a trvalé výkonové ztrátě 2 W. Kapitola 6. Kosmetické úpravy. Hlavní obvod máme navržený, tak si ji nyní takzvaně vyšperkujeme. Na vstupu nesmíme zapomenout pojistku, která obvod odpojí v případě přetížení výstupu. Za pojistku můžeme dát varistor, který pohltí krátkodobé napěťové špičky a zajistí spálení pojistky v případě dlouhodobějšího přepětí. Ty ristory a triaky obvykle spínají velmi rychle, což produkuje elektromagnetické rušení. Proto si na vstup přidáme ještě foliový kondenzátor o kapacitě 100 nF mezi pracovní vodiče, který nás snad zbaví toho nejhoršího. Pokud by zařízení rušilo i nadále, mohli bychom se zachránit ještě externím EMC filtrem a v další verzi desky zmíněný filtr integrovat přímo na plošní spoj. Pokud nejsme tlačeni požadavkem na rozměry, Můžeme si pozice pro komponenty filtru připravit už teď, což nám posléze dá možnost volby, jestli je osadit už na první verzi desky. U sériově vyráběných plošních spojů obvykle také narazíte na velké množství neosazených pozic, připravených pro různé řady daného produktu. Pro zvýšení ergonomie testování a oživování jsem si oblíbil dávat k výkonovým spínacím prvkům ještě LED kontrolky, které slouží jako rychlá indikace sepnutí. Tedy buď to paralelně k cívce mechanického relé, nebo jako v tomto případě, sériově s ledkou obtočlenu, čímž ušetříme rezistor. Konkrétně v případě tohoto obvodu získáme s krokem možnost testovat samostatně ovládací logiku, například z laboratorního zdroje, bez nutnosti přítomnosti síťového napětí. Pokud bychom chtěli zařízení provozovat s většími výstupními výkony, mohli bychom triaky osadit na chladič, na který bychom umístili ještě teplnou pojistku, jako ochranu před přehrátím. Já ale zvolím tak malou hodnotu tavné pojistky na vstupu, že se triaky téměř nezahřejí. Triaky už jsme si ochránili na základě katalogového listu obtočlenů těmito RC články, což by nám ale mohlo přinést jiný problém. Přes RC články totiž bude procházet minimální prout i při zavřeném triaku, což by mohlo vést k nepříjemnému problikávání připojených svítidel i ve vypnutém stavu. Kdo pravidelně pracuje s svítidly, určitě už se s problematikou někdy setkal. V elektroinstalacích se to řeší připojením odrušovacího kondenzátoru mezi pracovní vodiče svítidla. Já si na výstupy přidám 100 kV 2 rezistor pro minimální zatížení a na desce si můžu nechat prostor pro kondenzátory, které bych mohla ale nemusel osadit v závislosti na chování obvodu. Kapitola 7. Zkouška na kontaktním poli. Tady jenom velmi stručně. Chtěl bych především zdůraznit, že pracujeme se sítěvým napětím, pro které kontaktní pole není rozhodně určené, i když to v praxi vydrží. O to důležitější je však myslet na své zdraví, používat sériovou žárovku k omezení případného poruchového proudu, chránit si oči, kdyby z obvodu náhodou něco vyletělo, a ideálně také používat oddělovací transformátor. Což je však zařízení velmi přeceňované, které vám zdaleka nezaruší jakou bezpečnost, jak si mnoho lidí myslí. Jak už jsem zmínil na začátku, chtěl jsem původně použít mechanické relé s přepínacím kontaktem, což vidíte, že je mnohem jednoduší, ale také si můžete všimnout znatelného probliknutí druhé žárovky, než se relé přepne. Verze s dvojící triaku tímto problémem však netrpí a také si lépe poradí s kapacitní zátěží na výstupu bez nutnosti použití termistoru. Kapitola 8. Kompletní schéma v Kikedu. Dostáváme se k návrhu desky plošného spoje. Já používám software Kiket který je vám k dispozici zdarma, je k němu na internetu spousta návodu a obsahuje většinu běžně používaných součástek. Začneme založením nového projektu a na úvodní obrazovce si zvolíme editor schémat. Dostaneme se na prázdný list, kde přidáváme součástky tímto nástrojem a spojujeme vodiči. Pokud jste jako já majitelem počítače staršího data výroby, naučte se pravidelně mačkat zkratku Ctrl S pro ukládání mezi výsledků. Pokud se vám však zdá, že začíná program reagovat s většími prodlevami, tak naopak tuto zkratku nepoužívejte, aby program nezavaroval zrovna v průběhu uložení a nezničil tak celý soubor. Raději přijít o poslední 10 minut práce, než začínat úplně od začátku. Prvotní nástřel schématu jsem umyslně kreslil na papír, i když by bylo mnohem jednoduší. už samotný proces vymýšlení realizovat na obrazovce počítače. Chtěl jsem vám totiž ukázat, výběr hodnot součástek, ale v je rychlejší vkládat součástky předem známé. Kdyby si sem například vložil univerzální MOSFET, musel bych vybrat správné rozložení vývodu a o několik roku později ještě samostatně přiřadit pouzdro. A to vše proto, abych při osazování zjistil, že jsem si vývody naklikal úplně blbě. To když teď zadám BS123, mám to už i s pouzdrem a nemusím nic řešit. Protože jsme si vznik schématu společně odvodili a důkladně popsali v předchozích kapitolách, zrychlím teď průběh samotného kreslení z původní stopáže přesahující půl hodiny na pár minut. Princip vkládání jednotlivých komponent se neustále opakuje a jde tak spíše o zžití se s ovládáním místního prostředí. Pohyb a označování funguje s drobnými rozdíly, podobně jako v ostatních kerových systémech. Takže pro nováčko bude nejspíš matoucí, že kolečko myši ovládá rolování ale přibližování a oddalování. Pokud se tedy chcete přesunout na jinou část schématu, můžete ji oddálit, následně šipkou myši najít na místo, kam se chcete dostat a opět přiblížit. V některých verzích můžete při pohybu kolečka držet klávesu Ctrl pro posun horizontální a Shift pro pohyby vertikální. V editoru schémat i plošného spoje doporučuji aktivovat tzv. nítkový kříž přes celou pracovní plochu, který vám následně pomůže s estetičtějším zarovnáním součástek. Pasivní součástky nejstán se vyhledáme s tisknutím označení příslušné veličiny, tedy písmené R pro odporníky, C pro kondenzátory a případně L pro indukčnosti. Jak jsem říkal, aktivní polovodičové součástky vyhledávám raději podle přesného typu, což mi obvykle nabídne i pouzdro. I přes bohatou zásobenost základních knihoven Občas nějakou komponentu nedohledáte. Řada výrobců v takovém případě nabízí stažení značky spolu s pouzerem ze svých internetových stránek. Já se snažím najít spíše součástku podobnou s důrazem na pořadí a počet vývodů. Naprosto výjimečně, převážně v případě vlastnoručně vyráběných induktorů, využívá možnost vlastního návrhu jak značky, tak pouzera. Zde jsem například našel ty restore odlišné hodnoty, ovšem s totožným pořadím vývodu. Můžu přidávat grafiku a textové poznámky, například ohraničení jednotlivých bloků. Osobně nejraději kresním schémata jednotlivých bloků zvlášť a spojení s názornými tzv. vlaječkami. Ještě jsem se naučil popisovat nejdůležitější sítě, což nám při navrhu desky usnadní orientaci, ale to uvidíme později. Kapitola 9. Přiřazení pouzder Osmičkový kiket už následující krok provádí samočině, ovšem já používám šestou verzi, kde musíme k jako očíslování vydat příkaz ručně. To provedeme tuknutím na tuto ikonku a ve můžeme nechat výchozí nastavení. A teď přichází část, která je za mě to nejhorší z celého projektu a kvůli které jsem kiket několik let odkládal a vystačil si s malováním a lihovou fixou. Takže pokud jste nyní v prostředí kiketu poprvé a neznáte místní názvosloví, tak vám přeji opravdu velmi pevné nervy. Od této chvíle doporučuji použití dvou monitorů. Vyvoláme si nástroj přiřazení pouzdra, trošku si pomůžeme filtrací podle počtu vývodu a naopak deaktivujeme kontraproduktivní nástroj Filtrace podle knihovny. Teď se nám na jednom monitoru ve schématu rozsvícují součástky, kterým hledáme pouzdra. Začneme tím, co už je jednoznačné, tedy pasivními součástkami pro povrchovou montáž. Kde bude malé napětí, použijeme pouzdro 805 pro větší napětí 12.06. Protože pouzdro 12.06 je pouze do 200 V, umístil jsem pod hlavní kondenzátor hned tři tyto rezistory sériově. U výběru pouzdra pro radiálně usazené součástky, především kondenzátory, už je nutné pracovat s e-shopem, kde je hodláme objednat. Co se roztečí vývodu týče, zajímá nás především rozměr P. Pokud si nejsme jistí, můžeme si vyvolat 2D a někdy i 3D zobrazení pouzdra, ve kterém si konkrétní rozměry přeměříme. Až budete nynější aktivitu provádět po desáté, získáte přibližný přehled, pod jakým názvem kterou položku vyhledat a už se zde budete pohybovat výrazně obratněji. Naučíte se například, že asi nejběžnější šroubová svorkovnice s roztečí 5,08 mm se tady jmenuje Bornier. Nebo často používané rele od Findru, jehož název připomíná IP adresu, najdete jako výrobek společnosti Šrak, ale poprvé je to opravdu utrpení. Kapitola desátá Rozmístění na desku. Když máme všechna pouzdra přiřazena, otevřeme si editor desky a spustíme nástroj Aktualizovat desku podle schématu. Tím se nám načte blok všech součástek přichycený ke kurzoru myši. Umístíme je kdekoliv na papír a ujasníme si, v jakých vrstvách se budeme pohybovat. Ostatní vrstvy můžeme vypnout. Přívlastky F a B znamenají, ze které strany desky se vrstva nachází. F znamená front jako přední a B znamená back jako zadní. Cu je samozřejmě měď, kterou používáme pro vodivá spojení součástek a v případě leptání v domácích podmínkách nám může posloužit i pro základní nápisy a označení desky. Silk Screen představuje bílý informativní potisk. Samočinně se nám do této vrstvy generují čísla součástek a části jejich obrysů. Sem také přidáváme popisky svorkovnic, případně slovní a grafické označení desky. To vrstvu mask si můžeme představit jako inverzní vůči zelenému laku. To výrobci říká, která místa si nepřejeme lakovat. Samočinně se generuje do pájecích plošek a může na pomoci k takzvanému vystužení nejvíce zatížených cest. Pokud ve zmíněné vrstvě nakreslíme čáru přes měděnou cestu, můžeme na ní následně nanést cínovou pájku a tím dramaticky zesílit průřez daného vodiče. Poslední vrstva důležitá pro výrobu desky je ečkat, která zadává, jaký má mít deska tvar, případně nám umožní, definovat prořezy za účelem zlepšení izolačních vzdáleností. Zdaleka se nemusíme držet obvyklého čtverce či obdélníku, ale můžeme navrhnout například plošní spoj ve tvaru písmene X a použít jej jako sjednocení nosné elektrické konstrukce pro nějaký menší dron. To už by ale byl mnohem rozsáhlejší projekt. Poslední vrstva, která mi stojí za zmínku, ale nemusíme ji úplně nutně řešit, je hladina FAB. Ta do výroby samotného laminátu nijak nevstupuje, ale můžeme si ji vyexportovat do PDF a poslouží nám jako osazovací mapka s konkrétními hodnotami součástek a jejich rozmístěním. Když jsme si vysvětlili vrstvy, otevřeme si na jednom monitoru schéma a na druhém návrh desky. Teď si součástky přibližně rozmístíme podle jednotlivých bloků, abychom věděli, co patří kam a mohli se snad se rozhodnout, jak je pospojovat. Při uchopu myší se nám příslušná součástka na schématu rozsvítí. Kiker bohužel nezná symetrii součástek a tak bere všechny jako polarizované a když jsme si ve schématu jednou určili, že nožka číslo jedna tohoto rezistoru bude připojená sem, donutí nás tak skutečně učinit. Asi se tak nevyhneme zásahům do hotového schématu za účelem omezení křížení cest. Po každém tomto zásahu si schéma uložíme a následně aktualizujeme desku ze schématu. Po přibližném rozmístění si součástky učešeme do jakési pomyslné mřížky, aby to našemu oku alespoň trochu lahodilo, pokud to nebude přímo v rozporu s pravidly návrhu. Kapitola 11. Po spojování. Zvolený obvod je opravdu velice jednoduchý a odpustil by nám opravdu hodně a nejspíše by fungoval, ať už bychom tam ty cesty nasázeli jakkoliv. Přesto si během spojování ukážeme pár zásad. Asi nejdůležitějším pravidlem, které je ovšem poměrně obtížně vysvětlitelné, je rozlišování země pro řídící a výkonovou část obvodu. Tady vám to nemám příliš kde ukázat a proto jsem rozebral nabíječku Parkside. Na již primární stranu se právě díváte. Můžeme si povšimnout větvení napájení v místě filtračního kondenzátoru. Citlivé regulační obvody tak nebudou rušeny kolísajícím napětím způsobeným činností silových spínacích prvků. Vidíme i druhé pravidlo, tedy že kondenzátor se nenachází na odbočce, ale po cestě mezi zdrojem a zátěží. Tím omezíme nechtěné indukčnosti, které by snižovaly stabilitu napětí. Zásada, kterou naopak Parkside trošku ošidil, je paralelní připojování nízkoimpedančních keramických kondenzátorů k velkokapacitním elektrolytickým. A pokud naše zařízení používá integrované obvody, dáváme ještě malý keramický kondenzátor mezi napájecí vedení co nejblíže k ním. Pokud se opravdu nemačkáme okolo nějakého mikroprocesoru, doporučuji vám použít silnějších cest, než je výchozí nastavení. Pro signální trasy a logické obvody Obvykle používám 0,5 mm, pro výkonové obvody obvykle co nejsilnější, podle proudu a rozteče vývodu. Pokud budete u prvního prototypu potřebovat cestu přerušit a napojit drátem někam jinam, bude to pro vás mnohem jednodušší. Jak jsem zmiňoval, pokud si nejsme jistí, zda bude daná cesta stačit, můžeme si pomoci odstraním laku a jím následným pocínováním. Cesty k THT součástkám, u kterých se dá očekávat několikanásobná výměna, jako je například pojistka na vstupu, je dobré dát ze zadní strany. Pokud ji totiž bude jednou měnit někdo méně šikovný a starou vytrhne i z prokovy, bude se mu to pak lépe napojovat. Ve vrstvě potisku bychom poté měli popsat všechny svorkovnice, nastavovací prvky, kontrolky a také zmínit verzi plošného spoje. Je totiž opravdu malá šance, že se podaří udělat vše na poprvé dokonale a až se vám pak sejde více verzí s minimálními odlišnostmi, budete velmi rádi, když na první pohled poznáte, která je ta novější a tím pádem i vyspělejší. Aby celý výrobek nějak vypadal, měli bychom si také srovnat popisky součástek, aby se nepřekrývaly a byly z jedné maximálně ze dvou stran. Možná se někdo pozastaví nad použitím českého jazyka, včetně diakritiky v popisku desky. Dobrou zprávou pro nás ovšem může být, že Kikeci v těchto podmínkách dokáže poradit. Osobně si jazyk popisku volím spíše na základě své aktuální nálady. Jsem však toho názoru, že když je video určené pro české publikum a uživatelem zařízení bude Čech, nedával by popis v cizím jazyce pro žádný smysl. Ujasněte si taky, jak bude vypadat uchycení desky a nezapomeňte na montážní otvory. Doporučuji také použití nadbytku svorkovnic. Mohli byste si totiž říci, že pracovní nulák je společný pro prostup desku i oba výstupy, a tím pádem se to později nějak rozvětví mimo desku. To vám sice ušetří 4 koruny za svorkovnici a minutu práce teď. A zapojení modulu v krabici bude poté mnohem méně ergonomické a přehledné. Také to bude svádět k použití vícenásobných dutinek, což následně zkomplikuje výměnu jednotlivých externích zařízení. Když si myslíme, že máme vše hotové, spustíme kontrolu návrhových pravidel, která nám znovu vyplní zóny a upozorní nás na naše chyby. Nejspíš tam bude nějaké překrytí sítotisku, cesty, které nikam nevedou a pár nezapojených položek, které jsou ovšem velmi zákažně ukryty v jiné záložce. Až chyby odstraníme, přes nástroj plotru vyexportujeme soubory Gerber pro tovární výrobu desky. Pokud leptáme sami, vystačíme si s formátem PDF. Zaškrtáme vrstvy, se kterými jsme pracovali, do samostatné složky si vygenerujeme soubor vrtání a následně vyexportujeme všechny ostatní soubory. Pro každou vrstvu vznikne zvláštní soubor. Ty následně umístíme do zipové složky. Kapitola 12. Objednání tovární výroby plošného spoje. Postupem času jsem zjistil, že se s domácím leptáním dostanu přibližně na stejnou cenu, za jakou vám desky vyrobí a získá továrna. Navíc u toho udělám velký nepořádek a výrobek nikdy nebude vypadat profesionálně. Proto jsem začal své desky posílat do továrny JLC PCB, kterou doporučuje mnoho zahraničních youtuberů. Já s firmou sice žádnou placenou spolupráci nemám, ale už mi dodala stovky desek a v tomto množství jsem našel drobnou chybičku na jediném kusu kterou bylo nepatrné odchlípnutí zeleného laku. Technická podpora v anglickém jazyce reaguje do pár minut a veškeré mé dotazy mi vždy odpověděla k mé spokojenosti. Po přihlášení nahráme náš zipový soubor a projdeme si nastavení. Pro svá použití víceméně nechávám vše v výchozím znění. Jediné, do čeho jsem kdy zasahoval, byla barva laku. Cena desky začne růst při překročení 10x10 cm ale ani poté to není jak dramatické. Doprava nás výjde řádově na několik sto korun a proto je lepší objednat více desek zároveň. Z vlastní zkušenosti doporučuji nechat desky několik dní v košíku a objednat je až poté. Častokrát se mi během této doby vybaví několik drobných úprav, které zvýší kvalitu výsledku. Věřím, že ve zbytku objednávkového formuláře se již dokážete zorientovat sami. Plošné spoje vám přijdou v malé úhledné krabičce obvykle zavákuované, jednotlivé objednávky zvlášť. V případě rozměrově menších desek už se mi párkrát stalo, že byly pouze zataveny v sáčku bez odčerpání atmosféry. U větší sérií si desky můžete objednat takzvaně v panelu, což znamená více desek spojených dohromady s perforací pro snadné odlomení. Kapitola 13. Osazení desky Osazování už jsem ukazoval ve více svých videích, tak opět velmi sručně. U každé povrchově osazované součástky jsem dal kapku cínu na jednu plošku. Poté jsem si vzal příslušný komponent do pinzety a opětovným rozpuštěním této kapky jej ukotvil na příslušnou pozici. Co se SMD rezistorů týče, mohu vám doporučit z AliExpressu takovouto knížku v pouzdrech, které nejčastěji používáte, tedy v mém případě 805. Mnoho firm, včetně JLC, nabízí osazení desky, alespoň součástkami pro povrchovou montáž. Jsem však toho názoru, že první prototyp je lepší osadit ručně, protože si u toho všimneme řady nedokonalostí, které můžeme v případné další verzi odstranit. Proto bych také doporučil si při osazování prvního exempláře všechny sebemenší nedostatky zapisovat, a to i v případě, že nemáte v úmyslu vytvářet další verzi. Nejvíce se člověk naučí právě uvědoměním si vlastního pochybení. Pokračovat budu součástkami typu THT, tedy v doslovném překladu, osazení způsobem skrze otvor. Pokud je deska oboustranná s prokovenými otvory, měla být cínová pájka zalít objem celého otvoru. To zaručí dobrou mechanickou odolnost. U vertikálně osazovaných axiálních součástek jsem se naučil na exponovaný vývod navlékat bužírku. Kapitola 14. Testování bezpečným napětím Osazené zařízení si nyní zkusíme postupně otestovat. Obvykle není nutné zařízení s modlitbičkou na rtech i hned stačí do zásuvky. Jinými slovy, nemusíme i hned zkoušet celek. Já jsem si k Zenerově diodě na výstupu usměrňovače napájil dva trny, kam připojím přímo 12V. Samozřejmě si chráníme oči, kdyby náhodou mělo z obvodu něco vyletět. Zdroj jsem si zkratoval za účelem nastavení proudového omezení. Nastavená hodnota 450mA je možná v tomto případě zbytečně vysoká, ale je to mnohem lepší než těch 5,5A, které by tento zdroj dokázal dát bez omezení. Na anodu z připojíme samozřejmě minus a na katodu plus. Na poprvé by se měla rozsvítit ledka u jednoho z a na podruhé u toho druhého. Při prvním spuštění se skutečně rozsvítila ledka ve větvi A. Při odpojení a následném připojení však žádné změny nedošlo. Překvapen tímto výsledkem jsem to zkusil ještě několikrát s výsledkem naprosto stejným. Po důkladném prohlédnutí desky jsem si všiml nezapájeného spoje mezi diodou a kondenzátorem časového RC článku. Po zjednání nápravy se zařízení začalo chovat očekávaným způsobem. Ještě jsem tedy v mezičase trochu zasáhl do hodnot RC článku, aby se nemuselo tak dlouho čekat při přechodu ze svítidla B zpět na žárovku A. Kapitola 15. Zakrytování Jak jsem říkal, protože zařízení napájené síťovým napětím je nedílnou součástí výrobku také elektricky nevodivý kryt, v mém případě elektroinstalační krabice. Při kusové výrobě zařízení se obvykle spolehám na umělomotné distanční sloupky, které mi zajistí dobrou izolaci šroubů přístupných zvenku. Pokud bych chtěl vyrábět více kusů a nebo dosáhnout lepší prachotěsnosti, vytiskl bych si redukci na nosný kříž uvnitř krabice, a nebo bych umístění otvoru na desce tomuto kříži přímo přizpůsobil. Pokračoval jsem rozměřením a následnou instalací trojice vývodek pro stupní a výstupní kabely Otvor prostřední a také nejtlustší vývodku kolidoval s tupým stupněm mého stromečku a proto jsem jej spíše vytavil, než li vyvrtal. Poté jsem osadil čtveřici zmiňovaných distančních sloupků a následně na ně připevnil samotnou desku elektroniky. K zařízení jsem pro účely testu připojil dvojici izolovaných lustrových objímek a napájecí kabel s vidlicí. Krabici jsem uzavřel zatím pouze uhlopříčnou dvojicí šroubů. Kapitola 16. Celkový test. Po osazení žárovek a přehlednějšímu rozložení testovaného celku jsem přešel k samotnému testu. Zatím stále přes omezovací žárovku. Vše fungovalo bez nejmenšího problému. Pro úplnost jsem ještě doslova do písmene oprášil svůj starý dobrý variák. S jeho pomocí jsem ověřil správnou funkci zařízení v celém povoleném rozsahu napájecího napětí, což znamená 230 V plus minus 10 Jinými slovy, každé námi vyrobené zařízení musí fungovat od 207 do 253 V. Začal jsem horní hranicí, kde jsem při krátkodobém testu žádný problém nespozoroval. Zde by se ale slušel spíše delší test s termokamerou zaostřenou na plošný spoj. I při spodní hranici, tedy 207 V, se ukázalo přepínání býti spolehlivým. Kapitola 17. Epilog To je z mého nejdelšího a produkčně nejnáročnějšího videa vše. Věřím, že jsem vám pomohl získat konkrétnější představu co vše stojí mezi vaším nápadem a funkčním zařízením? Video nemělo za cíl z vás udělat zkušené návrháře plošných spojů, ale spíše posloužit jako osnova, na jejím základě budete schopni snáze vyhledávat odpovědi na drobné nejasnosti. Od doby, kdy jsem začínal, se YouTube neuvěřitelně posunul a vy tak bez problému najdete mnoho kvalitních návodů i v českém jazyce.